Hezké čtvrteční dopoledne na rady žurnálu Sport v pořadu na férovku vás zdraví Vávra Hradilek. Dnes nám dorazil borec, který se už od svých 22 let pohybuje v neuvěřitelných sestavách na českých i světových závodech v letecké akrobacii. Jeden z nejlepších akrobatických letců světa byl několik let pilotem slavné série Red Bull Air Race, která se ale již pár sezon nekoná. Doufá v její návrat, co místo toho léta a jak se sportovně připravuje, i o tom si s mým dnešním hostem Petrem Kopštajnem budu povídat. Ahoj Petře. Já tě zdravím, ahoj. Tak děkujeme za návštěvu. Já musím přiznat, že nám to trvalo trochu déle, že se domluvíme. Tak jsi seš, seš nějaký rozlítaný, co? Tak letošní sezona byla po takových dvou neúplně vydařených, poměrně hodně zajímavá, hodně nabitá. Letali jsme hodně airshow, jak v Čechách, tak v zahraničí, takže jsme se rozhodně nenudili a omlouvám se, ale museli jsme to posunout až na podzim téměř. <tějí> Omlouva přijatá, já mám naopak radost, protože já sám taky lítám, vlastně díky tobě možná se k tomu ještě dostaneme, a takže, takže je krásný zase vidět naše letce a piloty na nebi. Uh, tak je covid asi pravděpodobně stál za tím, za tou pauzou. I, jako hodně, hodně, to vás to omezilo, protože předpokládám, že airshow se nekonaly, závody taky ne, vlastně airrace byl přerušený ne díky covidu, ale nakonec to tak dopadlo. Samozřejmě byla to docela složitá doba, protože organizátoři zcela pochopitelně měli strach se pouštět do něčeho, co přináší spoustu úsilí, finančních nákladů dopředu a pak s nejistým výsledkem. Teď jsme to naprosto chápali, ale to období jsme nějak překonali a letošní sezona byla lepší než ty předchozí. Co se týče Erisu, tak tam samozřejmě proběhla, proběhlo ukončení v roce 2019, ale my stále věříme v návrat. Samozřejmě ta situace celosvětově tomu teď moc nenahrává, ale pevně věřím, že až se situace uklidní, tak ještě dostaneme příležitost. No a když to vezmeme k současný že k Erasu se určitě dostaneme, teď on vlastně asi končí sezóna letecká u vás, tak, tak, co ty teď, jak to máš, co, co děláš, co plánuješ? No tak e, samozřejmě ještě trénujeme stále, připravujeme se, ještě nějaké firmní akce budou, ale takové to gro, to už, to už je za námi. No takže samozřejmě fyzická příprava a zvažuji co dál, protože samozřejmě na rovinu jsme v ten návrat doufali a věřili jsme, že budeme vytíženi plně a že budeme opět cestovat po světě, takže teď je taková doba e, v tomhle oboru poměrně nejistá, ale to ještě stále zvažuju co dál. No, samozřejmě zůstávám u létání, chci létat dál a tato tato miluju, takže určitě něco kolem létání. Ono, ty jsi zmínil, vlastně, Air Race uh, uh, skončil 2019, už to bude třetí sezóna, tak uh, ty pořád doufáš, stejně tak jako vlastně, kolik vás tam bylo, 14 pilotů, tak jako víceméně všichni, tak nějak se pohybují v tom, že to jednou bude a, a tak to doufám, není to už trochu frustrující, protože těch pokusů už bylo relativně dost. No samozřejmě frustrující to asi je. Uh, ono je to spíš o tom, že my máme závodní letadla, která stále nemalý, nemalý peníz a stále udržujeme. Já naopak ještě po té, co jsme měli poměrně hodně slibu od těch promotérů po ukončení toho úvodního seriálu, že se seriál navrátí, tak jsme naopak do toho letadla investovali, dělali jsme spoustu úprav, lakovali jsme to letadlo, odlehčovali jsme ho, dělali jsme novou avioniku. Takže Samozřejmě o to, o to těžší je to čekání a já jako chápu, že ta situace je velmi nejistá, samozřejmě s tím každým rokem, který, který naskakuje jak mě, tak letadlo, tak té pauze, se to samozřejmě zdá být méně pravděpodobné, ale, ale uvidíme, já si myslím, že teď přijde v nadcházících dvou, třech letech nějaký zlomový okamžik, kdy se člověk už bude muset i sám rozhodnout za ten stroj si ponechat jako uh, takovou nějakou vzpomínku na to, na to naše nádherné závodění, anebo jestli ho znova dostaneme do vzduchu. Já si myslím, máme nabídky ze Saudské Arábie letat v tomto koutě světa, tam si myslím, že uh, ta šance je veliká, Pořád se tam nové závody Formule 1, jezdí tam rally Paříž-Dakar, takže já spíš věřím na tento směr, uh, to, že bychom létali někde v zemích, ve kterých jsme letali dříve, to moc reálné nepovažuji. A to by se ta soudsko arabská varianta líbila. To je něco, co, i co se tři, třeba týče lokací. Nebo nebo toho, toho formátu, toho seriálu? My jsme byli poměrně blízko tomu prvnímu závodu, ale potom přišla přišel ten konflikt na Ukrajině, takže se vše zastavilo s tím, že jsou samozřejmě plány do budoucna. Ale já jako i chápu ty promotéry, že dnes se pouště do nějaké větší organizace, je jako ten výsledek je velmi nejistý a vlastně se jim ani nedivím. Takže uvidíme, třeba mi ten stroj zůstane v Hangáru jako nádherná vzpomínka. I to je super, protože já se s ním proletím. Trochu. Drhá, ale trochu drahá, ale ta, jako, tak to už je. V podstatě jsme ji zaplatili a, a dneska ji máme k dispozici. Uh, to znamená, buď budeme hledat uh, nějaké použití pro testo, předělat třeba na akrobatický speciál, protože na druhou stranu je to letadlo, které létá neuvěřitelně. Já vždycky, když s ním letím a letám s ním třeba nejdem jenom za 14 dní, aby to letadlo bylo v provozu, tak si vždycky říkám, že to je neuvěřitelný uh, jako stroj, který asi patří k tomu nejlepšímu, co jsem v tomto segmentu létal. Samozřejmě ta extra, se kterou ještě také je, že létáme akrobaci, tak je taky perfektní, ale určená pro něco jiného, ale ty stroje jsou, jsou naprosto unikátní. Já vlastně jsem rád, že je mám, i když pro ně nemám pro oba 100% využití. Mluvíš o teda speciálu na Red Bull Air Race, tak to, to je Edge, tuším, lítáš na Edge. A dá se ty jsi zmínil předělat ho, ale těch letadel asi moc není. Mají ty piloti, kteří letali ty závody, tak moc jich není, tak... Jako co, co s ním, pokud to ne, ne, nepůjde? Jak bys to předlekl? Ne, tak samozřejmě to je stroj, který byl odlehčen a přizpůsoben tomu, aby se letal co nejrychleji. Není to úplně stroj, který by uh, byl ideální na tu na tu, Airshow, na tu akrobaci, ale samozřejmě s nějakými drobnými úpravami, zvětšením toho uh, vstupního sání pro motor, aby se lépe chladilo, odstraním těch vingletů, které to letadlo měly udržet na co největší G, zatáčkách a případně zvětšení <kly> opět té kabiny. Uh, a pár drobných úprav v by znamenalo, že s tím letadlem můžete, může člověk létat na airshow. My jsme měli několik a nebylo jich málo requestů od organizátorů, zda bychom s tím nepřiletěli, ale tím, že to je tak, tak unikátní letadlo, tak jsme ho nechtěli v podstatě ještě do tohoto provozu vpouštět, ale třeba ta chvíle přijde a, a těch dotazů bylo hodně poměrně. Co ti chybí nejvíc? Uh... Air Race je takový jako i životní styl trochu. Hodně cestování, je to taková parta pilotů, prostě, který, kteří spolu tráví to hodně času. Tak, a pak je úžasný lítání že, mezi těma pilonama. Tak co ti, co ti chybí víc? No, chybí mi obojí samozřejmě. A, a jak si říkal, my jsme byli rodina, v podstatě ten náš tým, to bylo, to byla moje druhá rodina, se kterou já jsem možná trávil někdy více času než se svou rodinou vlastní. A, a to mi asi chybí nejvíc. No. Ta parta těch lidí, která s námi jezdila, která se o nás starala, která stavila ty tratě, má to neuvěřitelná parta lidí a, a já jsem za to ne, opravdu jako, nesmírně vděčný za tu zkušenost a za tu příležitost která byla unikátní a nikdy na to nezapomenu. Takže to mi chybí hodně a pak samozřejmě to létání, to byla jenom velmi časově, velmi malá část toho našeho pobytu a toho našeho snažení, ale a to byla taková ta třešnička na dortu, která se skoro jako nedá popsat a není to ani přenositelný, dokud to člověk nezažije, když člověk letí jako pod most Budapešti a vidí tam ty kvanta lidí, ty tisíce lidí, to je neuvěřitelný. Říká pilot Petr Kupštejn. Petře, nakousli jsme e tak pojďme u něj trochu zůstat. Ty když začínal e tak ty si začínal lítat. Je to tak? Ano, je to tak a vlastně svůj první závod jsem viděl v Budapešti, kam jsem se jel podívat a byl jsem z toho absolutně u a něco podobného jsem do té doby neviděl. A říkal jsem si, že by bylo neuvěřitelné se s tím lidmi někde jenom potkat. životě mi nenapadlo, že potom jednou pod tím mostem poletím s nimi. No a... a... Jaká, jaká ta cesta byla, protože tak od toho uh, od toho nevěřícně koukajícího Petra v Budapešti uh, se pak jako přes Challenger, ten, ten si dokonce celý seriál vyhrál, pak se dostal do té hlavní soutěže, uh, byl si druhý v ČIBě v roce 2017 s tak uh, a pravidelně se zumístoval na, uh, na těch top pozicích, tak uh, jaká ta cesta byla? Tak člověk musí začít primárně uh... U Akrobacie to bylo v tu dobu podmínkou na těch národních a pak na samozřejmě světových úrovních, a po těch světových závodech vyslové Evropy chodí uh, skauti, kteří hledají talenty. Pro Red Bull a pro ten samotný závod, takže jsem byl osloven. Absolvoval jsem tréninkové soustředění, které bylo v Morské sobotě, kde nás přijelo poměrně hodně a byla z toho vybraná zase poměrně úzká skupina. Řešili se zdravotní předpoklady, psycholog nás testoval relativně dlouho, létali jsme, byli jsme vysazeni v prostředí bez map, jak budeme umět řídit tým v takovém zvláštním stresovém prostředí. Takže byli jsme otestováni ze všech směrů. A vlastně pak jsem nastoupil do té kategorie Challenger, ve zkratce, to je zhruba 10 let práce. No a vlastně tam se mi povedlo hned tu první sezónu vyhrát, takže v těch dalších sezónách jsem potom dostal příležitost po odchozím Petru Bešénem, který byl naším duchovním otcem toho seriálu, vzít jeho, jeho místo vlastně v té kategorii Master, stejně tak jako jeho tým, který vlastně jsem děl. Ten Challenger to byla jako taková nižší liga, jo? nebo jak, jaký byl ten nejhlavnější rozdíl oproti té, té master kategorii? Rozdíl byl hlavně v tom, že člověk nemusel vůbec starat o to letadlo, to bylo dáno vlastně promotérem, společností organizující ten závod a my jsme mohli přijet a soustředit se čistě na to létání, takže ta letadla byla složená, byla všechny stejná, byl to takový kapový závod. V podstatě si myslím, že hlavně záleželo na tom, jak člověk léta a nikoli jaký má stroj. Potom v té hlavní kategorii je to trošičku jinak, tam je to hlavně o tom, samozřejmě, jak je připraven stroj. Mimo jiné, samozřejmě, pokud by ten pilot létal špatně, tak je mu dobrý stroj k ničemu, ale to letadlo je tam absolutně klíčové a hrálo tam asi tu nejhlavnější roli, řekl bych to už pak asi bylo i o tom, jak člověk má dobrý tým, mechaniky a, to ladění toho letadla, je to vlastně jako Formule 1, ne? Ano, akorát, že u toho letání ta historie žádná neexistovala, takže veškeré to know-how bylo u těch týmů, které vlastně proti tobě závodili. Nikdo se samozřejmě logicky, abych to taky dneska neudělal, s tebou o žádné know-how nepodělí, takže vlastně člověk musel všechno získávat sám a nám trochu chyběl potom ten čas. Takže vlastně ty zkušenosti jsme díky tomu, že se dá byl ukončen, nestihli už potom ani, ani řekl bych zúročit, ale e, opravdu člověk musí od postupovat a učit se všechno jako opravdu pokus o systémem. Ty jsi zmínil, že vlastně e, ta letecká část v e Air nebyla vlastně to nejdelší, co to, tak to bylo všechno o logistice, o přípravách, no, popiš, jak třeba jako vypadal takový závod prostě pro tebe z tvýho pohledu. Tak my jsme na ten úvodní závod jsme třeba 14 dní dopředu, byl tam takový přípravný kem, kde jsme testovali to letadlo po zimní pauze, kde se dělaly ty největší modifikace, protože se dělat modifikace na tom letadle nešlo tak úplně vždycky, nebo hlavně ne ty větší. A pak vlastně zhruba týden měl člověk na to, aby se připravil to letadlo, dal dohromady, vyřídili se i celní papíry a vlastně pak se letalo čtvrtek případně pátek ty testovací lety, sobota kvalifikace a to se bavíme třeba čistého času za ten víkend, když se bavíme v trati, tak člověk je si nalétal třeba 8-9 minut a vlastně ta logistika byla nesmírně náročná, takže v neděli, jsme skončili závod, hned se musel všechno rozebrat. Já jsem pracoval s klukama samozřejmě, nebylo to tak, že bych sedl do, na první letadlo, odletěl a pak jsme byli parta, která se o to starala od A do Z. A to mě na tom taky strašně bavilo, že člověk se spoustu věcí naučil a byl schopen si spoustu věcí taky sám udělat, takže... Existovalo třeba taky, že říkáš, že byli tam 14 dní, jako že byste si šli třeba zalítat jako mimo tu zráď, prostě že by si řekl, já si tady chci proletět, tak i třeba v rámci testování motorů, letadla, tak jestli, jestli prostě takhle, jako já si jdu zapádlovat na, na rovnou <laughs> řeku prostě bez bran, tak jestli ty si takhle z, z, zajdeš zalítat. Len, vzhledem k tomu, odkud jsme operovali, to většinou byly letiště, které byly uprostřed města, uprostřed Abu Dhabi, uprostřed uh, Tokia, tak tam nebylo možné si jen taky zalétat. Samozřejmě já měl spoustu času nebo prostředku, v, panu prostředku prostoru se zalétat jinde, ale tam ten režim byl naprosto striktní, byly jasně dané časy na minutu daný vzlet, na minutu dané přistání a tam ten režim byl poměrně jasně dán i vlastně jsme věděli, kdy už člověk musí začít tlačit to letadlo, kdy je vážení, takže všechno tam to běželo na minuty a potom samozřejmě, když se létalo v rámci toho televizního přenosu, tak tam to bylo na sekundy, takže uh, že bych si jen tak šel někam zalétat, to se většinou nestalo. Jedinou výjimku si pamatuju, když jsme instalovali nový motor v Abu Dhabi, tak jsem ho potřeboval zalétnout, takže jsem létal podél pobřeží a vlastně nalétával ty potřebné hodiny. Já jsem, co, pokud se nepletu, tak a nevím, jestli to byl ty nebo, nebo Martin, ale vždycky v rámci jako proma těm závodům, tak jste tady třeba kolem Mount Fuji nebo, nebo, v Americe, po různých, v Kolorádu tuším, tak, tak to tě bavilo tohle No, ono se, no to bylo zajímavý hodně, samozřejmě ty výstupy z toho byly krásný, ale poměrně dlouho si musel někam letět, to byl takzvaný uh, takzvaný ten promo flight, kde jsme byli vždycky vrtulník, nějaké další ještě letadlo a vlastně ve třech se proletávalo, samozřejmě na každou tu destinaci, podle toho třeba jsem měl letadlo brandované uh, Red Bull Ringem, tak já jsem hodně takhle letal, když se letá něco v Rakousku, v Evropě. Pak samozřejmě asi někdo, kdo byl Američan, takhle to v Americe. Znám podle toho, kde se zrovna uh, jsme se vyskytovali. Ale ty ty výstupy z toho byly nádherné. Ten samotný let byl, byl samozřejmě taky unikátní. Jako v Budapešti letět ve formaci právě s Petrem Bešénem, uh, který mě inspiroval k tomu uh, vůbec jít touhle cestou, byl taky neuvěřitelný zážitek. A třeba tyhle fotky mám hrozně rád. Ono no, asi uh, to, ten letecký uh, závodní speciál není úplně pohodlný na... Na dlouhý cesty. Je to, I vy jste se museli pře mezi nějakými závodami dopravovat vlastně vlastními letadly. Tak <laughs> jaký to je, když v něm 3-4 hodiny ležíš prakticky? No, samozřejmě jsou i příjemnější věci, ale zase tak nepříjemné <laughs> úplně není. Tam spíš nepříjemný to, že je to hrozně hlučné to letadlo a ty jako, aby to bylo co nejlehčí, tak tam žádný odhlučení nemáme. Takže my jsme třeba letěli přes celý Spojený státy z Indianapolis až do Los Angeles po vlastní ose 10 hodin během jednoho dne a zvládli jsme to. Takže jo, není to nic, nic strašného. Co se Závěrem může, k Air Race, na který závod? Ty, když řekne Air Race, který závod se ti vybaví, který je tvůj je top? Asi na Red Bull Ringu ve Spielbergu, kde jsem vlastně vyhrál ten Challenger a kde jsem pak i poprvé letěl v té master kategorii, kde přistáváte na té cílové rovince a startujete do toho kopce a byl to vlastně závod, kde jsem byl jako domácí, protože jsem měl letadlo brandované tím místním týmem. Petře, my jsme probrali Air Race a já bych se tě chtěl zeptat na to, jak se vůbec vlastně ale k pilotování dostal, nebo k lítání, protože eh, no, být pilotem je asi sen spousta malých kluků, včetně mě, a já jsem ten sen měl a já jsem si ho splnil díky tobě, což je což je celkem hezká, eh, hezký příběh, protože eh, mně to přišlo absolutně jako nereální a najednou si přišel ty Mávro, tak si udej piloták dal jsem mi kontakt a šel jsem na letiště a udělal jsem si piloták. A jsem říkal, no, ty, on to zase tak složitý není. Tak jak to bylo u tebe? Tak u mě to bylo podobný, akorát já jsem neměl teda prostředky na to nějak začít létat, takže já jsem začal létat až v době, kdy jsem vydělával první peníze na své brigádě. A vlastně při škole, při vysoké jsem přišel na letiště úplně stejným způsobem. Měl jsem štěstí na lidi, přišel jsem na letiště zrovna v době, kdy tam letal akrobatický guru Jirka Duras. A ten mě vlastně hned vzal do letadla, hned mě otočil zůru nohama, mě se to natolik zalíbilo, že jsem říkal, to je přesně něco, co bych chtěl umět. Takže hned potom jsem začal letat akrobaci a, a začal jsem si dělat veškeré ty licenci pro dopravního pilota, které si do dneška držím všechny. A, no a ta cesta tak nějak pokračovala, ale tou akrobací jsem se potom začal zabývat už hlavně a bral jsem to jako hlavní prout toho, toho mého leteckého vzdělání, protože si myslím, že v tom letectví jako nejde úplně znát a umět všechno, všechny ty směry, takže já jsem se rozhodl jít touto cestou. Ty jsi říkal, Jirka Dura vzal do letadla a hned tě otočil hlavou z hůru, tak to opravdu tvoj, tvůj první let byl hlavou z hůru? No byl, no. <laughs> tak to je, no. Byl takový seznamovací let já jsem se sám na to zeptal, jak vypadá ta Jako <laughs> vysypat ten odpad no hned za začátku. <laughs> a tak se mi to líbilo, asi zase nevěděl, kde je nahoře, kde je dole, jako kde je vlevo, vpravo, ale natolik se mi to líbilo, že, že jsem tomu, řekl bych v tu chvíli, jako úplně propad, no. Bylo tak silný, že jsem říkal, tohle bych chtěl jednou sám umět, samozřejmě od té doby utekla spousta času a ono to nejde hned a nejde všechno tak rychle, jak si člověk myslí, ale, ale postupnými kručky vlastně to jsem si zatím šel. Dobře, a tak uh, to byl první let uh, jako s Sirkou Durasem. A jak to pokračovalo potom? A začal jsi dělat klasický papíry nebo klasický výcvik? Jo, já, já jsem vlastně si udělal z privátního pilota, takzvané PPL, a pak jsem následně pokračoval na obchodního pilota, dodělal jsem si různé doložky, právě abych mohl letat v té velké dopravě, přesto to se mi taky strašně moc líbilo a líbí dodnes, takže jsem si vlastně dělal IFR a, a různé ty doložky pro letání a z více motory. Pak jsem začal letat i vrtulníky, začal jsem letat i instruktora. A, a tak nějak postupnými kroky jsem se k tomu dostal. No a takhle když, tak ty jsi chtěl být dopravní pilot? Nebo? V jednu chvíli jsem o tom uvažoval. Ale vlastně letěl jsi? Ne? Jako ne, nikdy jsem se k tomu, k tomu nedostal, protože pak přesně přišla akrobacie a soutěžní uh, závody. Uh, následně pak Air Race. A už vlastně nikdy na to nebylo prostor. ale vždycky se mi ta práce hrozně líbila a obdivoval jsem tady ty kluky taky. Když jmenováváš všechny ty licence, které máš, tak co to stojí, teď nemyslím ani finančně, ale si uh, to jako udržovat, protože předpokládám, aby si to udržel, tak musíš, musíš létat, musíš splňovat různé kvalifikace, tak... tak uh... A máš okay. tomu bez přehled v <laughs> Jo, tak má, já se zase tolik nemám, to jsou lidi, co jich mají mnohem více samozřejmě, ale to, co mám, tak si udržuji a znamená to, že každý většinou rok nebo dva musíš letět přeskoušení s examinátorem, s inspektorem a, a mít určitý počet nalétaných hodin. Takže já si myslím, že to je správně v tom letectví, že člověk by měl v tom letadle sedět a měl by být zkoušen, ne jako třeba to v autě, že člověk dostane papíry v 18 a pak vlastně jezdí jak chce. Takže mi ten systém líbí, samozřejmě na druhou stranu je to finančně náročnější, protože pokud to letadlo nevlastníš, tak si ho musíš pronajímat do nějaké letecké školy a dělat ty zkoušky na těchto letadlech, ale tak, tak to je, já si myslím, že je to tak správně. A když třeba, že jako akrobaci lítáš často asi skoro denně a pak si sedneš jednou za rok do, třeba do vrtulníku, tak jaký to je? Lítáš, letíš to sám nebo máš vedle sebe někoho? No tak většinou s tím vrtulníkem, tam k tomu mám velký respekt, tam na tom nemám zase tolik hodin a, já zastávám názor, že pokud to člověk neumí perfektně, tak není jako na tom nic špatného letět s instruktorem, takže tam většinou letím s instruktorem, ale mě to, natolik, mě to strašně baví teda, ten vrtulník je neuvěřitelný, ale samozřejmě to drahé létání, takže spíš to tak udržuju a, a samozřejmě létám i sám, ale teď třeba v poslední době, jak je ta situace trošku tíživá finanční, tak člověk si rozmýšlí vlastně každou hodinu, co poletí a, a jestli to má smysl. Takže úplně na rovinu, teď se primárně soustředím na to, trénovat akrobaci a tyhle dvě letadla, která mám, taky udržovat v provozu v perfektním stavu a trénovat na ty airshow, které nás čekají, protože zase to je úplně stejné, na to člověk musí trénovat hodně, nejde to jako po zimě vytáhnout stroj a hned letět na první airshow, prostě člověk musí, musí, v tom strávit mraky času, aby se cítil dobře. Aby ještě neutek od těch tvých začátků, tak mě zajímá tvé první solo, to znamená, kdy jsi poprvé uh... Od, odstartoval sám a, a, a taky přistál sám. A to si pamatuju teda jako naprosto přesně, asi jako každý, to já myslím, že každý. svoje solo si pamatuješ taky a zrovna se strašně rozfoukalo, začalo pršet a byl tam i docela provoz v těch varech, kde já jsem začínal, a to je vlastně řízené letiště, takže jako na úvod je to těžší ještě splňovat tyhle požadavky, kdy člověk má vůbec problém to letadlo řídit a do toho komunikovat a tam ta komunikace ještě na těchto těch letištích řízených musí být úplně přesná. Takže pamatuju se jak dneska, takže v dešti a ve větru jsem přistával, a zvládl jsem to a měl jsem z toho jako neuvěřitelně dobrý pocit. A to jsou momenty, na které asi člověk nezapomene. jaký to bylo letadlo? Zlín 142 to byl. Takže to je taková ta... Taková ta klasika. klasika. Česká. A lítáš na Zlínu ještě třeba, nebo proletíš se? Popravdě už jsem na nich dlouho neletěl, pokud třeba někoho vozím, tak si půjču super dekatlon akrobatický a opravdu popravdě lidi ode mě, když chtějí svést, tak většinou chtějí své hlavou dolu. Je to čím dál tím těžší, protože těch strojů je málo k dispozici a jsou samozřejmě drahé, takže i ty lidi, já je samozřejmě rád svezu, ale něco to stojí. Vždycky toto zapůjčení, ale nejčastěji letám na té extra a na tom edge, což jsou ty speciály, které v podstatě sedlám, co to jde, jak často to jde. A ty, teď varech nelítáš, ty předpokládám lítáš, tuším v Toužimi. Ano, já mám bázi v Toužimi, kde mě. Místní AirClub přijel vřele, zhruba tuším, že to je už dneska 10-11 let, a já jsem na to hrozně vděčný, protože to je místo, kde, kde jsou fajn lidi a kde je příjemné prostředí, kde se dá trénovat a není tam ten, ten, ten stres toho velkého letiště, kdy se člověk musí mezi někoho namáčknout a zase ani neruším obyvatele těch, těch Karlových varů velkých toho města, takže nádherný letiště, a já tam mám chatičku, takže to tam mám moc rád. A... To musím, musím, říct, že já jsem jednou za to no možná i dvakrát jsem za to přiletěl a chatička na Prahu dráhy prakticky no. je Petra Kovštajna, takže <laughs> <laughs> máš to tam pěkně. Postavit. Ne, já tam miluju a je to tam příjemný. Samozřejmě naše nevýhoda česká je, že nemůžeš dělat v zimě na těchto letištích, těch travnatých, to třeba američani, francouzi mají obrovskou výhodu, že trénují celoročně. Myslím, že když jsme letali tak ten závod začínal v Abu Dhabi už koncem ledna a ještě někdy v listopadu, v prosinci jsme testovali letadla ve Spojených státech, takže v rámci Airisu jsme letali celý rok a ten můj nálet samozřejmě akrobatický byl ještě o Teď se snažíme v rámci toho, kdy to jde, dejme tomu duben až říjen létat, alespoň, alespoň v těchto měsících. Petr Kopštejn, akrobatický pilot, se mnou nesedí ve studiu radiožurnálu Sport. Petře, ty už si lehce nakous, jak, jak často lítáš a mě zajímá, jak se připravuješ třeba na, na závody, na ty airshow. Je to tak, že si třeba vytáhneš letadlo a řekneš si, teď tu cviči, tady tu sestavu a jedeš tu sestavu prostě několikrát dokola, nebo si cvičíš jednotlivý prvky, jak, jak to funguje? Tak je to různý, samozřejmě my jsme nejčastěji trénovali vždycky s někým na, na zemi, což je ta nejlepší varianta, protože když trénuješ sám, tak speciálně v té akrobaci nevidíš zhruba těch nejdůležitějších 20-15% toho, co potřebuješ vyladit. Takže samozřejmě to je, jestli to letím rovně, to poznám, jestli jsem otočil správně taky, ale takové to umístění pro ty rozhodčí, pro ty diváky, ten, ten celkový dojem, jestli to bylo nízko, jestli to bylo jako lehce nedotočené, na to potřebuješ mít někoho na zemi. Takže já vlastně primárně tu svou hlavní kariéru jsem strávil tím, že jsem trenéra z Německa, Kauze Šrota, který vlastně byl i účastníkem seriálu Red Bull Air Race, byl i mistr světa, mistr Evropy ve freestylu. Vlastně ten mě učil to, jak ty věci mají vypadat, jaké jsou základy a z toho já dneska vycházím. Takže když vlastně jdu léta, tak si řeknu, budu dneska cvičit tuhle sestavu nebo tyhle prvky, nebo zkoušet něco jiného a mám vlastně jasně daný plán toho, co chci během toho letu vyzkoušet. Tenhle trvá většinou 15 až 20 minut, většinou kolem těch 20 a člověk je schopen udělat ty lety tak dva, maximálně tři denně, pokud teda se nelétá víc, víc dní v kuse. Takže ten, to, co se vlastně dá zkoušet, a když zkoušet do toho letadla, musí být jasně dáno, protože to hrozně rychle utíká v tom letadle. Ale cílem je potom zas třeba si vyzkoušet tu sestavu tak, jak ji potom budu létat na té show a vyzkoušet si ji třeba dvakrát, nebo některé ty prvky, které my tam už zařazujeme, tak musí být zaletěny třeba tisíckrát předtím a musíme přesně vědět, s jakou rychlostí do toho vstupu a jak ten prv, prvek dopadne, aby jsme tam jako neimprovizovali. Samozřejmě jistá míra improvizace vždycky v tom vzduchu je, ale snažíme se, aby byla absolutně minimální. A ty si pamatuješ třeba ty rychlosti, do, v jakých do těch prvků musíš nastupovat. Tak to si všechno pamatuješ? Nebo to si pamatuju. Vím, že tam jsou nějaký taháky, že máte vlastně průběh té sestavy na papíře, ale asi předpokládám, že tam nemáte tak detailní věci jako rychlosti a, a různé další věci. No to ani takhle jako úplně samozřejmě řešit nejde člověk tuší zhruba, jakou energii do toho prvku má mít. Pokud se bavíme, oni jsou dvě disciplíny, jedna je ta klasická akrobacie, tam samozřejmě ty nákresy máme, protože to je třeba 14 prvků, které jsme nikdy neletěli. Ty se skládá ještě z takových jako podprvků a je velmi složité se to třeba naučit, pokud to letí člověk poprvé a vlastně jenom jednou. Takže ty se neustále mění a na tady tu sestavu my to máme vlastně na tom papíře. Ale pro ten freestyle to je něco, co většinou je sestava, kterou si připravíme na tu danou sezónu. Máme třeba dvě verze, jedna je pro dobré počasí, jedna je pro špatné, když jsou mraky nízko, tak je to taková ploší verze a vlastně tam musím vědět, že do toho jde prvku tak, aby fungoval speciálně ty autorotační věci, ty různé tambly a tak, jak my se točíme přes všechny ty tři osy, tak tam ty rychlosti a ty vstupní energie jsou strašně důležitý, protože kdybych měl o 30-40 km vyšší rychlost, tak už ten prvek nebude fungovat, neudělám ho to letadlo, bude dělat něco jiného a obráceně. Takže v tomhle je to klíčový, ale to já si všechno pamatuju a to si člověk tolikrát vyzkoušel, že to je přirozený asi jako když, když ty jedeš prostě vodou. No. Jasně. A uh, učíte se nový prv? přicházejí piloti s novýma prvkama, s, no, s novýma druhama sestav a podobně? Uh, co se týče těch sestav, těch akrobatických, tak tam jsou nějaké dané limity. Jako je, ono je skoro, je konečný počet, jako matematik řeknu, že je konečný počet těch možných věcí, co se dá létat, ale v těch kombinacích tak, jak se skládají za sebe a který prvek je před kterým, tak je to v podstatě, ta sestava vždycky unikátní. Co se týče toho freestylu, tak tam každý ten pilot má třeba nějaký svůj signature, jako prvek. Já většinou létám věci, které jsem někde buď to u těch lidí, které, kteří to lítali v minulosti nebo lítají v současnosti viděl, protože ona zase jako není to tak, že každý pilot by měl svůj prvek, ale je třeba Američan, jeden mistr světa, uh, Rob Holland, který prostě přichází s novými věcmi, má speciální upravené letadlo na to, které jako má jinak udělané vyvážení od času, že ho má těžší. A, a, ten třeba přichází jako s novými věcmi, které jsou jako velmi unikátní, ale třeba na mém stroji je to skoro jako nemyslitelné dělat. Ale samozřejmě všichni se snaží tak nějak jako létat uh, ty věci jinak a být unikátní třeba už v tom provedení nebo létat na hudbu a, a, tak nějak to skládat pro ty lidi tak, aby to bylo po každý jiné. A není to tak, že my na každé té show máme tu, tu, show stejnou. Jo? Po každé se snaží člověk to nějak upravit, aby když se ty lidi dívají třeba na dvě air show po sobě, aby to nebylo stejné. A je, je třeba nějaký tvůj uh, prvek, který ví, že nikdo jiný nezaletí? Ne, to ne, to takhle nemám. Popravdě žádný signature jako prvek nemám svůj, ale já se snažím úplně na rovinu, aby to bylo zajímavé jako jinak, aby ty lidi uh, z uměli jako představit v těch, v těch prvcích, nebo představit to letadlo ve všech těch možných rovinách, rychlostech a jako zase vymýšlet něco nového není úplně jednoduché, je to jako strašně času a ne všechny letadla jsou třeba na to dělaná, takže ono, ten, ten freestyle to je hrozně těžké, to jako uchopovat nějak, jako čí to je prvé, každý to létá trochu jinak, každý má trochu jiný styl, takže je to vlastně unikátní svým způsobem, ale že bych jako měl svůj, to, to úplně nemám mimo uh, lítání se připravuješ? Já vím, teď, když jsem se dělal přípravu na tebe, tak ty si vlastně, tak řeknu, jako triatlonista teďka, víc než pilot. no, to, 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 <laughs> v médiích. To, to, bych úplně řekl. No, já jsem jako tváří teď v Karlovského City triatlonu, který se běží teď o víkendu a to je něco, co mě baví. Já jsem se s Honzou Kubičkem, taky kolegou z Red Bullu, na to téma začal bavit asi před třemi lety a mi říkal, až skončíš se závody, tak budu rád, když si nějaký závod střihneš s námi. No a já jako triatlonista rozhodně nejsem, já to dělám vyslovně na absolutně amatérské úrovni, ale vlastně mi to hrozně baví, protože ta kombinace běh, plavání, kolo je, je hrozně zajímavá. Teď jsem se vrátil společního z polovičního třeba Ironmana v celém ZEA a, ten zážitek je jako hrozně pěkný. Mně se to prostě líbí, jak si člověk šáhne do té zóny, kam si standardně nešahá. A nebo minimálně já ne, a běží s partu lidí, která má podobné nastavení a, a baví mi to. Takže rozhodně se o triatlonistu, ale ten závod ve Varech vždycky si rád zaběhnu a, a baví mi to. A ta příprava je hodně pestrá. Jsem viděl, že si natočil i takový docela vtipný intro k tomu, nebo takový, takovou poutávku, kdy hraješ vrchní prchní. Ano, ano. Josefa Abra nebo vlastně paroduješ tak trochu Abrahama. Tak je, co to bylo? No nebyla to moje myšlenka, byla to myšlenka organizátorů City Tiratonu v Karlových Varech, ale já jsem na to dostal teda jako vesměs velmi pozitivní ohlasy, jakože to vidělo dost lidí a ty jsi toho důkazem. A byla to zábava, no natáčeli jsme to téměř celý den ve Varech, lidi se nás fotili a říkali, no to je, to je vlastně vrchní prchní, podívej, to asi natáčejí znova. A, takže ta myšlenka mi přišla zajímavá a já jsem pro každou špatnost, takže jsem řekl, proč ne. Byť samozřejmě ten výsledek byl nejistý, ale, ale snad se to povedlo a mě se to osobně líbí. Je to taková jako zase takový druhou poutávky a ty lidi si myslím, že to ta, ta pozornost jako byla chycena. A uh, budeš závodit o víkendu? Budu, budu. Určitě budu. Já tady jedu samozřejmě v kategorii H-Group. V, v neděli se jede světový pohár, ale závodím teď po třetí za sebou. A a no, závodit, no prostě pojedu a, a těším se na to, ale není to jako, u mě to není na žádný výsledek. No dobře, ale tak předpokládám, že jako do toho jdeš naplno. No to Než, je jako než, tam, než, už, to, než už na to trénuješ a když závodíš, tak uh, je to jako fyzicky hodně náročné. Když říkáš po, po, třetí za sebou, tak tři víkendy za sebou? Nebo? Ne, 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 jakože každý rok to, jo, to on. jezdím. Uh, teď jsme měli to celém ze před 14 dny, a já teda popravdě na mě tohle je dost závod. Já jako radši třeba do toho polovičního Ironmana, kdy člověk má potom už prostor jako uh, nějak v té vzdálenosti ty síly rozložit. Tady je takový sprint, kdy sotva člověk vyleze z vody, tak si jako obratem, že musí na kolo každá sekunda se počítá, což v tom Ironmanu třeba je samozřejmě taky na té špičkové úrovni, ale ne tak, jak já to jezdím. No ale jdu do toho naplno, ale, ale samozřejmě ta, ta, špička česká a obecně i v tom mém věku, ty kluci, co to dělají celý život, tak to je někde úplně jiné. Já jsem nikdy neplaval, nikdy jsem nejezdil na kole a nikdy jsem neběhal závodně, takže žádnou tu disciplínu nevím pořádně, ale o to vlastně víc mě to asi baví a o to hlouběji si šahám. Už nemáme tolik času, ale abychom ještě se vrátili k lítání, tak samozřejmě na začátku jsme změli návrat e ale pak, že se e nevrátí, tak jaký ty máš plány v letectví? Co by byl takový tvůj jako další krok k tomu, aby, abys, aby's lítal a abychom tě výdali? No na tak po, popravdě já mám jenom jeden, jeden ten sen ten sportovní a to je samozřejmě návrat do airaysu, e to říkám na rovinu, a uvidíme, jestli vyjde nebo nevíde, ale samozřejmě hrozně rád bych létal u lítání, ať už jako trenér, uh, nebo člověk, který létá třeba dopravou nebo dopravní letadla, tak to bych byl moc rád. Já jsem samozřejmě pevně věřil v to, že tahle šance vyjde a nechtěl jsem zase žádat někde o, o místo a, a vlastně doufat, že uh, nebo takhle, já pokud bych někde zažádal místo, bych se cítil hloupě, pokud bych potom musel někam zase odjíždět a já když něco dělám, tak to dělám naplno. Ale uvidíme, no, tak už mi bude 45 příští rok, takže je otázka, jestli když to nevíde, se člověk potom nevydá úplně jinou cestou, ale u létání bych rozhodně rád zůstal, to je bez diskuze. Tak já doufám, že my i naši posluchači tě budeme výdat na závodech i air Show. A... Pokud ne, tak doufám, že se s tebou třeba někdy svezu v tom, v tom, dopravním letadle a odvezeš nás třeba někam na dovolenou nebo na závody. Ne, na Eršu se určitě, určitě, s těmi lidmi rád uvidím a Eršu bych a plánuji je léta dlouhodobě a, a, jinak uvidíme, kam nás vítr zavane. Tak Petře, já ti moc děkuju, že jsi dorazil a že jsme si takhle krásně popovídali. Já děkuju za pozvání. A od mikrofonu Radiožurnálu se Sport se loučí Vávra Hradilek.